Peníze z evropských fondů pomáhají zlepšit kvalitu integrovaného záchranného systému po celé České republice. Tady v Mostě za jejich přispění postavili novou hasičskou stanici. Modernizovaný záchranný systém a připravenost čelit novým hrozbám. To vše díky dodatečným finančním prostředkům z REACT-EU, určených na zotavení z krize v souvislosti s pandemií COVID-19. Díky 96 milionům korun z REACT-EU jsme mohli radikálním způsobem zlepšit naše pracovní podmínky. Došlo k výstavbě centrální hasičské stanice v Mostě a tím navýšení akceschopnosti Hasičského záchranného sboru České republiky tak, aby mohlo lépe reagovat na vzniklé mimořádné události a krizové situace, jaké byly například COVID-19. Původní objekt byl určen jako provizorium a od doby jeho výstavby byl v užívání 40 let. Za tuto dobu značně zkorodoval, vyskytly se v něm plísně a dostal se na samou hranici své životnosti. Vzhledem k dožilému a staticky velmi narušenému stavu objektu bylo rozhodnuto, že bude postavena budova nová. Nyní jsme připraveni lépe vědět na havárie nebezpečných látek, dopravní nehody a další mimořádné události velkého rozsahu, čemuž nám slouží vybavení, jako je technický kontejner, který je určený pro záchranu osob ze sutin, třícených konstrukcí a závalů. Tato stanice je vybavena kromě výjezdových garáží také chemickou dílnou, technickou dílnou, cvičnou věží a pro zvyšování fyzické připravenosti příslušníků jsme také vybaveni posilovnou, tělocvičnou a venkovním hřištěm. Díky REACT-EU jsme získali 30 miliard korun z evropských fondů na více než 600 projektů. V Česku jsme teď tak lépe připraveni čelit novým hrozbám a poskytnout kvalitnější péči těm, kteří ji potřebují.